Vítám vás u 24. dílu mýho Let's Playe na hru Prey. Já jsem Jetfix a my tu teď máme trošku problém. Minule jsme to trošku začali. Nicméně nás nakonec zabil ten technopad posranej. Nicméně se budeme snažit dneska přežít. A nějak se dostat nahoru nebo něco. Tak, tamhle jeden. A tamhle ten druhý zmrdeček. No pojď. Explosive electric. Oh shit. Proč mám... Moment, proč mám na sobě radstat? Tyhle, on teď spadne a mohl by se docela dobře dosekat a pojď mi! Jej! Konvoj, jedna zasraná. Taky chcípně, už se sarete. I ty turety se rozbily dost dobrý. Ale hlavně teda... Já tam jsem hacknul. Ne, tak ne, ještě tohle tu hacknu, ale tu další rozbiju. Asi, prostě jenom. Oh shit. To bylo close. Rozbíjí se. Tak nic. Nicméně uložit. A měli bychom někde vidět, že lidi dělá. Jo, tamhle je ten píčus jeden zasraný. Nic, jdeme nahoru. Myslím, že ta taktika s tím glukanonem funguje velice dobře a bude fungovat znova. Protože jako ty pády tady jejich fungují fakt dobře jako. Je to zničený. Říkal, že to funguje dobře. Tak. Aha, třeba vejš, ale ještě. No řekne, potřebuju vejš, ale už se to udělá. Prdele. Nice! Ejo. Moment, já mu musím nejdřív vlastně... Já jsem píča. Musím samozřejmě zničit tyho... Vital signs critical.
Kurva, to bylo close. No, už po něm střílej. Tohle nevíde. A ani piču. A. Jak se on dostal nahoru? A. Aha. Fuck je. Yeah. Do prdele. No proto. Tak. Máme čisto. A musím nejdřív zničit jeho schopnost posranou. Měj se a směj se. Jo. To by mělo být. Už jsem se to i uložil, takže dobrý, tak. A teď tam, tady by se ale nějak mělo dát dostat lehce nahoru, jako něco jako po schodek, že jo? Tam jsme se skákali ty schody a ono to šlo až nahoru. Krát, že já jsem asi úplně slepej a nevidím to. Oh shit, shit! Chody. No, jako by tady jsou, no, ale. Tvole. To je čurák, ne? To je kurva. No tak. Třeba by se zachytil, vole, buzerante. Ha! Přece jenom. Čot. Nabíj si. A ona říkala, že tady budou struktural damage, no a to je ono určitě, abyste se nemohli tak lehce dostat nahoru. Nicméně solved. Teď už bychom měli být úplně nahoře, ne? Možná taky ne. Ne, ještě ne. A já hlavně nemám, jo, jak na to koukám, tak já nemám žádný úkol, co? Protože jsem tam ten udělal vlastně. Takže tenhle, co tady máme, safe run from the telepathic, jasně. Nic, máme jít za Alexem. Takže jdeme za naším bráchou. Což je teda pěkný zmrz zřejmě. Dobrý. Co tohle jako, proč takhle nefunguje? Já chci, aby to fungovalo. Ale, jo. Cool. Už
Mám takový blbý pocit, že to nebude jen tak jednoduchý. Welcome. Maybe I can help you. To určitě. Heal me. Diagnosing. All right. Please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. Moc. Pozraní tě, ty zasraný. Nicméně... Kam my chceme? Jo, proč chceme sem? Dobře. Warning. Dangerous level of explosive gas detected. Please evacuate and avoid all open flames or sparks until repairs can be made. Nic, dobrý, já jsem si říkal. Mám ten blbý pocit, že... Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 33%. Já mám hrozně blbý pocit, že jakmile... Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 33%. OK, tak to dopadlo nakonec dobře. Mě něco dalšího, aha. No tady jich je víc, těch zmrdů. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 33%. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 33%. Co se s ním stalo, s tím buzerantem? Jo, dobrý. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 33%. Super, nemusíš mi to furt opakovat, já to chápu. Ještě tři bych měl najít podle mě a už by to mělo být fajn, ale to se lehce řekne. Moment. Lul. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 66%. Tank integrity restored. Hydrogen loss reduced by 99.79%. Threat of explosive gas minimal. Normal operations may resume pending supervisor approval. Ještě tu je někde zmrt nějaký. Já jsem to slyšel. Storage room, byl jsem tam vůbec už? Jo, to je tohle dobře. Takže to by išlo. Jdeme dál. Oh fuck. Já ho viděl, toho zmrda. He? Ta děvka zmizela. Aaaa, whatever. Nejsou za ní expice, já se s ním budu srát. To jo. O kurva. Inspecting. Your suit suffered some wear and tear. I'll fix that. Red deck complete. Kurva, co sra. Když já ho ještě do piče, já jsem to posral. To bylo trapný. Chill? Dobrý. To bych se určitě prohledali. Jasný.
Teďka najednou po cestě začneme potkávat ale miliony zmrdů, že jo, protože prostě proč kurva ne? Vypadá čistý, to už by o mě věděli totiž. Tak. Se blížíme ke konci pomalu, už bychom to hlavně měli teda ukončit, jako mě to trvá totiž hrozně dlouho, co jsem tak koukal, tak většinou to mají dohraný mnohem rychlejš, ale já jsem se tam fakt hodně, hodně zastavoval, srál s tím a tak. Postupoval jsem pomalu, protože jsem se bál jak malá kunda, ale tak shit happens, že jo. Shit, já si ty lokace, jako, já vždycky poznám, že jsem tady byl. Ale tím to tak hasne. Technopath. To je píča, vole, zasrná, tohle to mi ubrala, jak svině. Co musím healnout. Možná nějaká technopátská, nebo něco, já jsem na to zapomněl. Fixed elevators. Thank you. Now I can move free. You, not so much. You are in life support. A jog there, I think. Ill tanks. Where your Transstar food comes from. Chopped up and made new colors. Connected to septic system. A jog there too, I think. Tureto. Velice důležitý úkol. Co to kurva bylo? Dobře, já ti věřil. Nebo se na té ve výtahu, vole, nějak. Nebo za ním? Ježiš, kde ty stu... Posarte mě, ty vole, kde se tu ty kurvy vzaly najednou? Najednou v nich šlapu. Ahoj. Vidím, že věřit tý turece byl dobrý nápad. OK, tohle už není tak dobrý nápad. Jo, tamhle je ten zmrt. Střílej! Ty vole, kolik jich sere? A dost. Jo, myslíš? Co já s tím budu dělat? No, nicméně. Máš to? Deploying alien threat detected. Je to ten fír posraný. This is Dr. Igwe. I've made it to your office. Igwe. To je ten posraný fír. Kde má nějaký alkohol? What are you doing here? How did you survive? Chief Illusion. Well, I... Dr. Igwe. I would. What is that? Is that you, Morgan? Hardly. This is January. Morgan's attempt at having a conscience. But as per usual, it's only evidence of her ego. There's a number of responses I could make to this, Chief Illusion.
but we are pressed for time, and Dr. Igwe is already showing signs of anxiety and disorientation. Fine, make yourself useful, Igwe. Mrdat. Stand watch and keep away from the fabricator. Yes, Chief Ilyushin. And, January. Já se na tohle vyseru. Kde se tu furt ty kurvy berou? Oh shit, viděli jste... Thermal Phantom, cool. Ok, tudy nemůžu. Tohle bude, tak tohle bude zážitek, holky a děvky, ty krása. Tam bych bylo jak sraček, ty vole, já nemám žádný granát nebo něco. Ty vole, já si normálně vemu tu vábničku. No, oh my god, nicméně vemem si jako granát tu vábničku. To je hovno. Jako není to úplně hovno, ale je to hovno v tuhle tu chvíli. Ale, nasrat. Dajzlu! Tady, Typhon Lure. Ok, bude to na osmičce, takže teď to akorát rychle sedem. Tak, tebe rovnou hacknem. Budeme se s ním nějak srát zbytečně. Oh shit. Dobrý. Dost cool. Aaaa, tohle je špatný. Dobrý. Tak teď můžu opravit. You came back in from outside, huh? Fixed elevators. Thank you. Now I can move free. You, not so much. You are in life support. A jog there, I think. Ill tanks. Where your transstar food comes from. Chopped up and made new colors. Connected to septic system. A jog there too, I think. Kurva, jedna zasraná, vole. Do prdele. Zmiz. Stačilo. Odsamcať, podsamcať. Můžu jí spravit zase? Výborně. Zasraný. Ten skurvený vývr jsem furt posílal ty cystoidy zasraný, že jo. Ty vole, to je tak vykurvený fight tohleto, co s tím mám asi dělat. Když tam ten debil, vole, je takhle zavřený, hází tam ty cystoidy, já s ním prostě nic neudělám. Do hajzlu, zpamatujte se. No jasně, ty vole. Kolik mám nábojů? Dost, to je. Najednou tu nikdo není, nebo co, ty vole, lol. Nic se tohle budeme potřebovat. Tak, připravíme se, rozhodně si připravíme tohle. Nebo tu osmičku. Jo, osmičku si musím připravit, jakoby, jo. A nebo on tam, jo, on prošel tím výtahem určitě. Na 100%.
No jistě, vole, on je tamhle. Wow, no, tak to se nám to trošku stěžuje. Tak to ty vole. Tohle bude ještě jiný fajtík, ty vole. Co já s tím budu dělat? Kurňa. Tam je ten buzerant takhle zavřený a to prostě, to nejde vyřešit. Do hejzlu, proč si to neuložím tady? Teda hovno F6, F5, ty doufám, že jsem nic nespustil teďkon. Nevím. No nicméně tohle je teda pěkně zapeklitý. OK. Já bych chtěl nahoru. Musím vyskočit nahoru a zabít ho prostě. Ale zase tam je pak ten druhej. Ježiš. Nic znova. No lidi, tak to nevím. Teď jsme se zase pěkně zasekli, protože prostě ta děvka, ty vole, tam přímo kempí. Já tohle nemám hlavně náboje, ty vole, na tohle to. Tohle těžce, kurva, nemám náboje. Do prdele, vole! Já nechci furt lézt do toho výtahu posranýho. Krát si tím ubírám. Ale hovno, tohle to chci. No, dobrý, nezájem. Co je vlastně tady? To je vlastně fouk úplně. To kurva bylo tohle, co to můžete mi na někdo vysvětlit. Se nemohu vůbec zajíbat. Tak a teď jsem se dostal jako kam, vole. No spíš mi řekněte, jak se kurně dostanu zpátky. Morgan, this is Dr. Igwe. I've made it to your office. Igwe, what are you doing here? How did you survive? Aha. Chief Illusion. Well, I... Dr. Igwe. My word. What is that? Is that you, Morgan? Hardly. This is January. Morgan's attempt at having a conference. But as per usual, it's only evidence of her ego. There's a number of responses. Ty vole, já jsem si mohl postarat o takový výborný, ty vole, fight teďkon a já to poseru. Musím jim připravenou tu nulu, ta je důležitá. Nula. Osm. Kurva. How easy. Akorát, a jdu zpátky dolů. Jsem zajímavý, to já doufám, že bude něco zajímavějšího, no nevadí. Jede se mnou něco? Nevypadá to. Morgan, finally. This is Dr. Igwe. I've made it to your office. Igwe, what are you doing here? How did you survive? Chief Illusion. Well, I... Dr. Igwe. My word. What is that? Is that you, Morgan? Hardly. This is January. Morgan's attempt at having a conscience. But as per usual, it's only evidence of her ego. There's a number of responses I could...
make to this, Chief Illusion. Tak, nic takovýho nebude. But we are pressed for time, and Dr. Igwe is already showing signs of anxiety and disorientation. Oh, kurva. Fine, make yourself useful, Igwe. Stand watch and keep away from the fabricator. Yes, Chief Illusion. And, January. Ty vole, MVP Tureta. MVP Tureta. Zachránila teďkon celou fuck it. Co je vole, to dobře to pokempilo teďkon, wow. Jako samozřejmě já jsem tam přidal taky tou svojí schopností a tak, ale do prdele, to bylo něco. Vole, neuvěřitelný. Máme to za sebou, hurá. To byl ale blbej fight, ty vole. Se tam seběhlo všechno pěkně, ty vole, tamhle je zase něco. Tam nejdu, seru. Mám toho dost teďko, ty vole, já jsem si udělat spíš ty náboje do brokovnice, hejzlu. Ani na to nemysli. Jo, to jsme tady, jasně. No matching key card. I don't fucking care. Zase máme 31 minut, já prostě neumím už dělat tohle kratší videa, já to nechápu prostě. Furt brečím tady, že se mi to renderuje pak 3,5 hodiny nebo 4 a pak udělám zase 31 minutový video. A to ještě furt jsme nic neudělali v podstatě. Kde jsme? No ale mine lift. Ale tak tohle to si nechte, holky. No a kam my chceme jako? Jo, my jdeme za tím Alexem vlastně do tý jeho kanclu, do toho jeho kanclu, to je pravda, to je pravda. A tam můžeme ještě zkusit zachránit tu svinu. Víte jako. Akorát, že tam musím běhnout a okamžitě použít tu svou schopnost. Teda, když to najdu. Což by mohlo být docela problém. Vole, jestli tady zase budou nějaký hovna. Dobrý. Tak, F5. Samý cestování. Třeba profajtili jsme se zpátky jak svině. Škoda, že to nejsou expy, za to by bylo dobrý, ne? No. Takže já bych se rád dostal do té zahrady a zase, ale fakt už máme, fakt už jsme to přetáhli zase, už bych to nejradši ukončil. Tak, teď jsme teda tady. Co zas? I'm sending you the code to my grav shaft. Assuming it still works. Ty vole! Kde se to ty kurva furt bereš, vole? To by mě teda opravdu, vole, do piče zajímalo. To fakt není vtipný už ani. Ne, samozřejmě, že tu furt musí být tyhle ty svině vylepšený, vole. Že starý mimici jsou, vole. Ty vkuze srna, kde seš? Na koho jsem to jako použil? To nebude jen tak. To nebude tak Johnny Fofra. No nicméně, ještě jednou si dám jiný úkol. To je teda safe rani. To by mělo být taky někde tady. Tohle to je jasný, Alex Office. Ale... Ani hnout, ty kurva. Přestaň ty mě srát, vole. Tady už jsem to vyčistil jednou. Kurva, kde je ta zahrada? To je tady? Asi jo, tam bylo, již tam bylo hodně těch mimiků a to byly možná teď tyhle ty kurvy.
Žijou ještě, jo. OK. Morgan, Dr. Igwe, are you approaching the crew facilities? If so, this is a sentimental request, but my collection, the gallery of photos the others used to laugh at, each picture is a decryption key to a set of neural data. Connectomes. The guests who came to this... Decryption. Among them, Leitner, the pianist, is dead now. We can't let those skills be lost. It's all that's left of them. Please, Morgan, if you can, I would be grateful. Teď jsem kurva zničil toho kokota. Proč to přežil? Morgan, Dr. Igwe. Žeš, nemůžu tě nějak zničit? Ne. If so, this is a sentimental request, but my collection, the gallery of photos the others used to laugh at, each picture is a decryption key to a set of neural data. Connectomes. The guests who came to the station. Among them, Leitner, the pianist, is dead now. To mě ale vůbec We can't let those skills be lost. It's all that's left of them. Please, Morgan, if you can, I would be grateful. I'm sending you an audio file that will open this safe in my room. You can play it with your transcribe. Opravdu. Zasranec jeden, ale vykurvenej. Já se to jako nějak... to je jedno. To by to docela dobře nevěnadovalo, to mi dochází, už zase docházejí ty věci. Nicméně teď potřebuju... ještě tohleto. Ráma, bábku. Dr. Yu, what happened? Where... Oh God, please tell me you killed that thing. I came up here to deploy the EATs, the eradicator turrets. And it was like all the color bled from the world. Everything had an edge to it. I couldn't control myself. But the EATs are still in the small arms closet nearby. We could still use them. Here's the code. I'm going to make my way to the cargo bay. Security was supposed to fall back there. Sarah will have my ass if I don't. Fucking vole. Hey. This isn't the first time a Typhon organism has broken containment. It happened before, shortly after your initial Neuromod tests. You and Alex fought about terminating the project, evacuating, but Alex insisted he could control the situation. That's when you began implementing secret contingencies, hiding the plan for your arming key, videos, the January protocol. Your concerns have proven to be correct. No! Počkej, mám vlastně, že ještě ten zasranec výverskej, že jo? No nicméně teda tady já to ukončím, příště se podíváme za tím Alexem, který je teda tamhle kousek, takže je to v pohodě. Nicméně teda díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my si uvidíme u dalšího dílu. Mějte se, čau.